Ahoj, vítejte na videokurzu Úvod do Playwrightu. Po jeho absolvování budete rozumět tomu, jak Playwright funguje, jak psát jednoduché automatizační skripty browseru a jak psát testy webových aplikací s využitím testranu Playwright Test. Mé jméno je Radek Bednařík a přeji vám hodně zdaru. Nejprve mi dovolte, abych se krátce představil. Pracuji ve společnosti Tessena na pozici Test Automation Engineer. Mými pracovními jazyky jsou Python a JavaScript. Pythonu jsem pracoval především s testovacími frameworky PyTest a Behave. V JavaScriptu pak s WebDriver.io a testranny Mocha a Jest. Pojďme si krátce představit Playwright. Playwright vznikl původně jako open source knihovna od Microsoftu, která je určena pro automatizaci moderních browserů, konkrétně Chromia, Firefoxu a WebKitu. Později pak autoři vydali ještě vlastní javascriptový testrunner Playwright Test. Kromě javascriptu který je originálním jazykem Playwrightu, podporuje tato knihovna také Python, C Sharp a Java. Hlavní výhodou Playwrightu je jednotné API pro všechny podporované browsery, což umožňuje efektivní a snadné cross-browser testování. Playwright rovněž používá vlastní browsery pro exekuce skriptů nebo testů a není tak nutné řešit instalaci browserů, ovladačů a podobně. Playwright toho umí opravdu hodně. Zde jsem namátkou uvedl několik funkcionalit. Snadné cross-browser testování, efektivní a rychlé end-to-end -end testování, výborná podpora práce s iframey, podpora práce s výkce okny respektive taby browseru, podpora cross doménového testování, možnost přistupovat k síťovému provozu browseru respektive stránek. Běžné interakce s elementy automaticky čekají na dostupnost elementů, není třeba to dělat explicitně. Playwright je vysoce konfigurovatelný a je také velice rychlý. Můžeme nalézt i několik možných nevýhod či slabých stránek. Automatizace mobilních zařízení s Androidem je pouze experimentální. V současné době neexistuje žádná podpora automatizace mobilních zařízení s iOS. Jde o mladou knihovnu. Neustále tedy probíhá rychlý vývoj a přidávání velkého množství nástrojů. Komunita kolem Playwrightu je mladá a relativně nerozvinutá. Testrunner přistupuje k exekuci testů odlišně než standardní a již zavedené nástroje typu Mocha či Jest, což při případné migraci může být problém. A pro někoho může být problém už jenom to, že se jedná o nástroj od Microsoftu. Důležité je uvědomit si, že Playwright je asynchronní a při psaní kódu je nutné používat klíčová slova async a await. Naprostá většina metod knihovny totiž vrací tzv. promises, což jsou v podstatě objekty, které obsahují pouze informaci o příslibu, že někdy v budoucnu metoda vrátí to, co od ní očekáváme. Abychom opravdu obdrželi například vrácenou instanci browseru, jako je tomu ve snippetu na tomto slajdu, musíme před takovou metodu napsat klíčové slovo wait. Kód automatizující browser pak musí být zabalen do anonymní funkce, která spouští samu sebe. To je onen konstrukt, který vidíte na slajdu a před deklarací anonymní funkce musíme vložit klíčové slovo async. Při psaní prostých skriptů, čili bez použití nějakého frameworku či testrunneru, musíme náš kód s async await syntaxí vždy zabalit do této samozpouštěcí funkce. Pojďme si stručně popsat strukturu kurzu. V prvním videu provedeme instalaci všech nutných nástrojů a vytvoříme náš projekt, který budeme používat během celého kurzu. Pak následuje první blok několika videí, kde budeme pracovat s Playwrightem jako čistou automatizační knihovnou. Nebudeme tedy využívat žádný testrunner a budeme psát automatizační skripty. To nám umožní pochopit, jak Playwright pracuje a naučit se například, jak navštívit stránku, jak získat a kliknout na element, jak vyplnit pole formuláře a tak podobně. Druhý blok se věnuje práce s Playwright testrunnerem. Naučíme se vytvářet jeho konfiguraci, napsat si testy, Ukážeme si vygenerované testovací artefakty a tak podobně. Tento kurz je úvodem do playwrightu a jako takový se snaží držet vysvětlovanou látku v relativně jednoduché rovině. Nicméně, pokud nemáte předchozí zkušenosti s programováním nebo jste s JavaScriptem nikdy nepracovali, může se vám stát, že nebudete někdy chápat, proč se některé věci dějí tak, jak se dějí. Zde máte k dispozici několik zdrojů. Z níž můžete a měli byste čerpat. Hlavním zdrojem v rámci tohoto kurzu a při práci s playwrightem obecně je jeho dokumentace. Je velice dobře napsaná se spoustou návodů a ukázek. Rozhodně doporučuji navštívit a pročíst. Pokud budete potřebovat porozumět něčemu ze světa jazyku JavaScript, úplnou dokumentaci, včetně příkladů, najdete v dokumentaci MDN organizace Mozilla. Pokud se chcete naučit JavaScript, doporučuji kurz na serveru FreeCodeCamp. A jako vždycky, většina odpovědí na otázky se dá prostě vygooglit.